oklepáním základního kamene byla zahájena rekonstrukce a dostavba městské sportovní haly. Mladí sportovci ze čtyř zemí se sjeli na Vyšehradské hry. A spolek Rozumění vystavuje výtvarná díla v Městském divadle ve Zlíně. Dobrý den, vítejte u zpravodajství televize Otrokovice. Poklepáním základního kamene byla zahájena rekonstrukce a dostavba městské sportovní haly na Baťově. Dlouho očekávaná investice rozšíří klubům, školám i široké veřejnosti možnosti sportovního vyžití. Stavba má být hotová do konce ledna. Nová hala pojme až 630 osob, z toho 210 sportovců a 420 diváků. Kromě samotného sportoviště zde budou relaxační prostory s masážními stoly a finskou saunou, mini posilovna a sociální zařízení pro diváky, včetně výtahu pro invalidy. V prvním patře se bude nacházet zázemí pro diváky, hlediště a bufet. Nově zde budou moci trávit čas také kuželkáři, pro které zde bude moderní kuželna s šatnami pro hráče a sociálním zařízením. Součástí rekonstrukce a dostavby městské sportovní haly Otrokovice bude vybudování 46 nových parkovacích míst. Zahájili jsme tak jednu z nejvýznamnějších investičních akcí města Otrokovice, a to je rekonstrukce městské sportovní haly za bezmála 80 milionů korun s dotací téměř 12 milionů korun. V této chvíli jsme v situaci, že už hala byla vyklizená, našli se prostory, kde jsme uskladnili veškerý materiál a začínají práce, které budou směřovat k přistavení jižní části tohoto objektu, kde bude zázemí pro sportovce, bude tam bufet, bude tam zázemí pro kuželkáře, budou tam také tribuny. Takže v této chvíli máme naplánováno, co chceme udělat. K této rekonstrukci došlo jakoby ze dvou důvodů. Jeden ten důvod byl, že severní přístavba je v takovém stavu, že bychom museli do roka tu halu zavřít, protože by neodpovídala. No a druhý ten důvod, proč jsme se vydali touto cestou, je také to, že chceme halu zmodernizovat a připravit důstojné prostředí pro sportovce, diváky na dalších 20 let. Vůbec jako celá ta hala byla k dispozici sportovcům, nejenom těm, kteří doteď sportovali tady v této hale, i dalším, protože někteří sportují v nevyhovujících objektech a někteří ve vyhovujících, ale mají tam vysoké nájemné, takže toto byly důvody, proč jsme se vydali touto cestou. Určitě ta hala, která má být zrekonstruována tady, tak bude dalším zřejmě šperkem sportovních Otrokovic. Když se podíváme na tu část tady naproti hale přes cestu, tak je vidět, že Otrokovice skutečně ty prostředky získávají, mají dobré nápady. Asi se tady projevuje i ta blízkost firem a to sponzorské zázemí, protože Otrokovice se skutečně rozvíjejí rychlejším tempem než ostatní obce a města, protože mají asi nejenom ty dobré nápady, ale i, řekněme, ty investiční možnosti, to z plynoucí z tolika firem, které je obklopují, to znamená z toho průmyslu, který tady je. Sportovci ze čtyř partnerských měst se sešli při prvním ročníku Vyšehradských her. Zástupci Otrokovic, slovenské Dubnice nad Váhom, maďarského Vácu a polského Zavadského po dva dny soupeřili v několika disciplínách. Zahajovací ceremoniál Vyšehradských sportovních her se nesl ve slavnostním duchu. V defilé národních výprav se představili Otrokovice, vedené starostou města Jaroslavem Budkem, Dubnice nad Váhom, vedená primátorem města Josefem Gašparíkem a polská výprava sportovců ze Zavadského, vedená burmistrem Máriušem Stachovským. Dále pak maďarský Vác přivedl svůj tým, polgármestr Ferdes Attila. Po dva dny se pak utkávali jednotlivé týmy v celkem 19 disciplínách. Nakonec se z celkového vítězství radovali domácí Otrokovice, když dokázali porazit slovenskou Dubnicu o jediný bod. Třetí bylo Zavadské a čtvrtý maďarský Vác. Je to další akce, kterou organizujeme společně s našimi partnerskými městy.
Slibuji si o této akce to, jak jsem řekl ještě na úvod, že nás přežije, protože já si myslím, že skloubí v podstatě hodně pozitivních věcí, a to je, že se to týká dětí, že to je o sportu a že to je o kamarádství. Takže já očekávám nejenom pěkné výkony sportovní, ale očekávám také nová přátelství, která vzniknou. Jsem velice rád, že partnerská města zavnímali význam tady této akce a ve své podstatě přijeli k zahájení v té nejsilnější sestavě, to znamená starostové se svými nejbližšími spolupracovníky. Takže přeji této akci, která bude probíhat vlastně dva dny, hodně sluníčka, které právě vysvětlo, a hodně nových zážitků, a popřál jsem všem a hlavně těm, kteří přijeli z těch partnerských měst, aby se jim v Otrokovicích líbilo. My jsme na tom robili 3-4 roky, mě volají krstný otec Vyšehradské štvorky a chcel jsem věci z dětstva, které jsme mali družbu Liptovský Mikuláš Karvina, pretaviť do takýchto nějakých hier, a teraz se nám to podarilo. Takže prvý ročník je teraz, taká generálka, druhý ročník budeme robiť my v Dubnici nad Váhom, a v princípe sa mi splnila tá myšlienka, čo som nastolil pred niektorými rokmi, lebo najprv sme museli navzájom podpísať svoje družobné zmluvy, lebo Dubnica nad Váhom mala s každým, ale medzi sebou nemali. A dneska preto sa aj hovoríme Vyšehradská štvorka, a ja ešte rád s nadsázkou poviem, že my ukazujeme krivé zrkadlo politikom, lebo tí, keď na seba nadávajú, majú body do volie, ale my musíme žiť, a my žijeme od detí, po seniorov, navštevujeme sa, robíme spoločné akcie, a toto je také moje vyvrcholenie, tak som strašne rád. Tak jak powiedziałem na tym otwarciu, że marzenia się spełniają. Naszym marzeniem czterech miast, czterech burmistrzów było to, żeby zorganizować właśnie taką olimpiadę, i to dzisiaj się udało, rozpoczęło. Myślę, że już to będzie trwało, bo wiadomo, że w następnej kolejności kolejny kraj będzie organizował. Cieszę się bardzo z tego, że mogę tu dzisiaj być na tym pięknym otrokowickim obiekcie. Dla nas to jest rewelacja. Chciałbym mieć coś takiego właśnie w Zawadzkiem. Myślę, że i młodzież, która tu dzisiaj właśnie bierze udział, to też będzie miała takie same wrażenie. Ale najważniejsze jest to, że my się przyjaźnimy z burmistrzami, to jest jakby takie, to jest początek. Ale dzięki temu partnerstwu można powiedzieć, że odkrywamy wzajemne nasze relacje, budujemy te relacje między krajami, młodzież się spotyka, poznaje, zawiązuje się przyjaźnie. To jest właśnie piękne w tej olimpiadzie Wyszehradzkich Gier. Hát először is a rendezvény előtt hadd köszönjek meg József Gaspariknak, a keresztapának, az ötletgazdának, aki ezt a négy települést összehozta. Ještě v tom, že poděkujeme Josefovi Gašparikovi, primátorovi města Dubnice, který vymyslel tuto akci a že pomůže v tomto. Hosszú éveken keresztül gondolkodtunk arról, hogy kéne egy komolyabb attrakció, egy négy települést átfogó rendezvénysorozat. Vele roku jsme na tom rozmýšleli, jako bychom mohli i pro mládež nějakou akci robiť, a myslím, že to je mi dobré, co teraz tu se koná. Köszönetet mondok polgármester úrnak, Jarkónak, aki befogadta ezt a rendezvényt, és a gyerekeknek lehetőséget biztosít egy ilyen mini olimpiára. Poděkujeme samozřejmě primátorovi města Otrokovice, který jako domácí pěkně toto připravil, a myslím, že toto bude všechno pro nás, i pro rodičů, i pro děti, zážitkem. Já jsem rád, že tato akce vznikla, a děkuji všem, kteří se na ní účastnili, protože tady se jedná o podporu sportování našich dětí, že vlastně nesedí u počítače, nezemuskují, nesedí na Facebooku, nemají ty tablety v rukách, nemají ty mobily, ale že dokážou jít na vzduch, že dokážou sportovat, vlastně utváří se týmový duch. To znamená, že samozřejmě každý je solo jedinec, originál, ale je potřeba si uvědomit, že vlastně táhne se za jeden provaz, že je to nějaký tým, a že jak byly svatoplukový pruty. Prostě když je každý sám, tak se dá zlomit, ale když je to tým, tak se nedá zlomit ani ohnout. A to se mi strašně líbí. Líbí se mi, že tady přijeli opravdu děti z těch partnerských měst, že si tady užijí, navážou nová přátelství. A to je opravdu cesta, kterou se město vydalo, že podporuje vlastně mládežnický sport, setkávání mládeže vlastně na mezinárodní spolupráci, což opravdu se dá nazvat, protože opravdu tady máme vlastně další tři národy. Tak já jsem rád, že to vyšlo, že věřím, že bude přát to počasí, a těším se na další ročník, který si z nepletu by měl být v Dubnici nad Váhom. No tak, že posportují děti, úžasný, podporujeme to ve všech projektech na olympijském výboru, samozřejmě OVOV, oznak všestranství olympijských vítězů a Pestavská olympijský víceboj a jiný
jiné projekty. Potřebujeme dostat ty děti do pohybu, to je úplně jasný při dnešní aktivitách počítačů a mobilu, já nevím všechno, ale je dobrý, když ty děti dostaneme do procesu sportovního, protože záleží na partě lidí, která u toho či onoho sportu je, ale hlavně nám můžou vodost talenty a ty potřebujeme sbírat, potřebujeme, víme, že máme velký deficit v zálohách našich sportovních, takže já přeju této akci hodně zdaru, krásný počasí, pěkný výkony. A děkuju všem Otrokovici, kdo tohle připravil, tohle záslužnou akci a pevně věřím, že z toho nějaký sportovci vyjdou, jak už jsem předeslal a doufáme, že se narodí nějaký nový olympionik, jak u nás, tak ve státech, nebo v zemích, které tady absolvují tuhle akci a přeji hodně zdaru, krásné výsledky a ať se akce opakuje několik, naváže na tenhle ročník a je jich třeba 20, 30, 40, 50 a ty děti nám budou cestovat, budou sportovat a bude to zajímat. A my jsme vděční za každý talent a musíme je posunovat dál, to je jasný, musíme jim dát možnost, aby nám nezakrněli, aby když jsou výkony, aby dostali podmínky na to, aby prosperovali v tom svým sportu a přeji v těchto akcích hodně zdaru všem, kteří na to mají zásluhu. No tak já jsem hlavně rád, že vlastně po 20 let trvá tady tahle ta družba mezi těmito čtyřmi městy, a že jsem měl možnost se dneska vlastně potkat, jak se říká, se starými přáteli, že to udržují a tak samozřejmě žije to, protože jedna věc je navodit takovou formální spolupráci, podepsat určité deklarace, ale když se to naplní tím praktickým kontaktem, když se setkávají školy, sportovní oddíly, když se potkávají pracovníci úřadu, prostě když se potkávají instituce, a je to aktivní spolupráce, je to obohacování vzájemné, takové i řekněme trošku si vzájemně fandit a podporovat se, tak je to, co jsme tak asi od toho čekali a je to dobře a jsem si uvědomil, že už je to 20 let a to je úžasná věc. Sportovní areál Baťov se stal centrem mezinárodního turnaje osvobození mladších a starších fotbalových přípravek. Na umělé ploše i na trávníku se odehrávaly urputné boje, ve kterých zářily budoucí fotbalové hvězdy. Celkem 20 fotbalových týmů se účastnilo sobotního turnaje osvobození. Jeho už 22. ročník organizoval fotbalový klub SK Baťov jako nástupce a pokračovatel bývalé Jiskry Otrokovice. Turnaj byl rozdělen na dvě části, na mladší a starší přípravky a do Otrokovic přijeli také zástupci prvoligových týmů, jako například Zlín, Uherské Hradiště či Olomouc a slovenská Trnava. Ocenění nakonec získali všichni a tři nejlepší z každé přípravky pak dekoroval starosta města, který také předal putovní pohár. Jedna z věcí je, že už je to 22. ročník a myslím si, že náš oddíl SK Baťov vlastně pokračuje v té 22-leté tradici a dělá ten turnaj kvalitativněji lepší, já myslím. V dřívějších dobách ten turnaj byl 2- až 3denní, nicméně my jsme se rozhodli i vlastně z toho, že aby jsme ty děti udrželi v napětí, že to bude jednodenní turnaj, využíváme obou hracích ploch tady na krásném areálu v Otrokovicích a účastníci toho turnaje, vždycky se nám daří, že je to mezinárodní turnaj, to znamená, máme tady dva kluby, spřátelené Dubnice i Lokomotiva Trnava a dále Zlín, Kroměříž, Slovácko, Olomouc, prostě tady docela dobrá kvalita, je to nádherné porovnání těch našich soutěží tady s těma top týmama. Turnaj se připravuje prakticky od ledna vždycky toho kalendářního roku, pravidelně se koná v tom květnovém termínu a náročné, ano, je to poměrně náročné, kdy se rozesílají rozpisy vlastně toho turnaje, závazné přihlášky, nicméně v poslední době nemáme vůbec problém s tím, aby se nám tady ty týmy přihlásily, takže sem jezdí stabilní účastníci. Jedna z věcí je, že samozřejmě, co se týká sponzorů, děkujeme dobrovolníkům, děkujeme členům SK Baťu, děkujeme městu Otrokovice, že nám tady tento turnaj umožňuje za zcela výhodných podmínek a je to za další je to hlavně turnaj pro děti. Je to turnaj, který už má svou historii více jak 20 let, takže každopádně
už je tady jakýsi tým lidí, kteří umí ten turnaj udělat v takové parádě, jako to bylo dnes. Takže bylo tady několik desítek družstev, které soutěžili, hráli na umělé trávě, ale hráli také na přírodní. Řeknu otevřeně, byl jsem tady dopoledne, potom v závěru a veliká spokojenost všech, kteří se zúčastnili, a to nejen hráčů, ale také diváků, a dovolil bych si velké poděkování všem, kteří participovali na přípravě tady tohoto turnaje, ať jsou to i rodiče, ale hlavně funkcionáři a také fotbalisti, kteří už nějakou dobu nehrají, takže vypomáhali všichni. Takže velké poděkování všem a už se těším na příští ročník. No tak len super, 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 blahoželám Otrokovicám, našim dobrým kamarádom, našim partnerom, s ktorými sa stretávame dvakrát do roka, či je to už v Trnave, alebo tu na u vás v Otrokovicách, a myslím si, že má to super úroveň a mám tu dneska so sebou plný autobus aj rodičov, ktorí sú nesmierne spokojní a jak s výkonmi svojich detí, tak aj s organizáciou tohto turnaja, je to super. Městské divadlo ve Zlíně hostilo vernisáž otrokovických umělců ze spolku Rozumění. Zahájení výstavy doprovázela kulturní vystoupení a jako bonus zaspíval také ženský pěvecký sbor Otrokovice. V Městském divadle ve Zlíně vystavuje celkem 17 malířů, řezbářů i dalších výtvarníků. Spolek Rozumění se za dobu své existence stal už vyhlášeným centrem výtvarného umění v regionu a výstava v krajském městě tomu přikládá na významu. Mě strašně těší, že Otrokovice se takhle prezentují, že se prezentují i ve Zlíně, že tady ve foaje Městského divadla, dříve divadla pracujících, je možnost zhlédnout jejich vlastně práce, ať už řezbářské, ať už výtvarné. Já, ač nejsem umělecky nadán, tak myslím si, že už dokážu ocenit a poznat i krásné díla. Jo? A já si myslím, že tady opravdu vybrali samá krásná díla. Já jim všem děkuji spolku Rozumění, děkuji ještě jednou ženskému pěveckému sboru, že takhle prezentují nejen Otrokovice, ale i sebe, že i vlastně ukazují, že ve svém volném čase se věnují něčemu, co má přidanou hodnotu, co vlastně nás poznáší na duchu. Takže ještě jednou díky a toto odpoledne patří vám Rozumění a taky ženskému městskému sboru. Mějte se. Dopravní hřiště na Trávníkách ročně navštíví tisíce dětí. A to také proto, že Dům dětí a mládeže Sluníčko, který ho provozuje, otevře hřiště i pro širokou veřejnost. Rodiče i sami děti si tak mohou vyzkoušet jedno z nejmodernějších zařízení od jara až do podzimu. Po rozsáhlé rekonstrukci před několika lety se Otrokovické dopravní hřiště zařadilo mezi nejlépe vybavené v celé České republice. Moderní zařízení, imitující v podstatě všechny důležité dopravní situace, lze nastavit na mnoho režimů. Tak od začátku dubna máme dopravní hřiště na Trávníkách otevřeno široké veřejnosti, a to ve dnech školního vyučování od 15 do 19 hodin, o víkendech, svátcích a prázdninách potom od 10 do 19 hodin. K dispozici je tady správce po celou tu dobu. Veřejnost si tady může vyzkoušet různé dopravní situace. Máme tady spoustu dopravních značek, včetně semaforů, které fungují. Dopravní hřiště máme 3 roky po kompletní rekonstrukci všech vozovek, semaforů i dopravních značek. Chceme tímto veřejnost pozvat, ať se za náma přijdou podívat. Těšíme se velkému zájmu veřejnosti. Chtěli bychom tímto také poděkovat za podporu městu Otrokovice a Zlínskému kraji. A ještě se podíváme do sportovní haly na Štěrkoviště, kde se konala soutěž o pohár starosty Tlumačova v aerobiku.
Nabitá hala a desítky soutěžních týmů se postarali o celodenní zábavu plnou zážitků. Byl to již několikátý ročník soutěže v aerobiku o pohár starosti obce Tlumačov, který se účastníme v rámci základního kola Aerobic Tour, které probíhá v několika městech po celé Moravě. Letos se do toho zapojila do Aerobic Tour i Čechy, takže finále potom je v Olomouci 10.6. Každý, kdo se chce účastnit tohoto základního kola, které proběhlo například u nás v Otrokovicích, musí absolvovat alespoň 3 základní kola, aby mohl jet na finále. Tato soutěž je probíhala nejdříve v Tlumačově, ale protože zde již jezdí s velkým množství týmů z celé Moravy, letos to bylo 22 soutěžních týmů, jsme přesunuli tuto soutěž do Otrokovic na sportovní halu Štěrkoviště. Tam už je to již 4. rokem a už máme naplánovaný i další ročník, který bude 7. dubna 2018, takže všechny srdečně zveme. Bylo zde celkem k vidění 62 soutěžních sestav, což bylo nejvíce účastníků na základních kole, které proběhlo v Otrokovicích. V porotě nám zasedá již několik let spoustu odborníků, byl to například magistr David Holzer, což je mistr světa v aerobiku trojic, nebo Hanka Kynichová, která se účastní již také v Otrokovicích několik let. Ti po skončení každé soutěžní sestavy hodnotí slovně a dávají cenné rady jak soutěžícím, tak trenérům a je to zajímavé i pro diváky. Dům dětí a mládeže Sluníčko, středisko Tlumačov, měl zde celkem 4 soutěžní sestavy. Ty kategorie Sluníčko má v estetice, ještě je možnost kategorii technická, kde jsou více zaměření na technické provedení a zde jsou i povinné prvky. My se účastníme v estetické části, kde je spoustu týmů, okolo 10 v každé kategorii, až více. A opět se nám letos velmi dařilo a opět jsme získali krásná umístění, 3 první místa a 1 místo druhé. Takže jsme byli velmi spokojeni a dostali jsme i velmi kladné hodnocení od porotců a získali jsme vysoké body, které se vlastně sčítají do té tury. Příprava na soutěž probíhá už rok dopředu, protože musíme se sjednotit se všema základníma kolama, aby jsme se nekryli. Přípravy probíhají už v nácviku, které vlastně bývá nábor do aerobiku v září, takže kdo by měl zájem se přihlásit do kroužku aerobiku, stále přibíráme nové členy. Nyní je pod Doma Sluníčko Otrokovice středisko Tlumačov celkem 103 členů. Máme zde i skupinu megaveloši, takže dospělí se můžou zúčastnit. My se účastníme přehlídek nebo vystoupení. Tady tu soutěž o pohár starosti obce Tlumačov jsme zahajovali svým vystoupením. Takže probíhá vlastně příprava na nácvik choreografii, takže ta bývá už od toho září, kde se připravujeme. Musí se zestříhat hudba, vybrat náměty, takže ta práce už je vlastně dlouhodobá. Celková samotná soutěž se připravuje opravdu také rok dopředu, protože se musí zamluvit termín na hale, která je velmi vytížená sportovně, porotci, aby jsme měli tady tyto odborníky, tak oslovujeme také dopředu, aby si už zablokovali termín a jsme opravdu velmi rádi, že právě tyto kapacity nám sem jezdí na tady to slovní hodnocení a ty cenné rady dávají a svoje zkušenosti. Potom je s tím velmi velká práce, protože na naší soutěži se snažíme ohodnotit všechny soutěžní děti a i jejich trenéry, protože víme, jak je to náročné tady ta příprava nácviku a ne všichni se umístí na těch místech nejvyšších, proto se snažíme ocenit opravdu všechny soutěžní děti a ve všech kategoriích, takže je to zhánění sponzorů, kteří se do toho zapojují a jsme velmi rádi, že opravdu nás podporují a ty děti dostávají krásné dárečky. Také musím velmi vypíchnout rodiče, kteří se na této akci podílejí a pomáhají, jak příprava, tak potom pohoštění pro ty porotce a občerstvení pro všechny účastníky. Potom samozřejmě není to jenom moje samotná práce, ale je to velká spolupráce trenérů, spolutrenérů, které mám v každé kategorii. Holky mi velmi pomáhají a kolegyně Liduška Daňková, bez které bych to určitě nezvládla taky.
to je ode mě pro tuto chvíli vše. Přeji vám do další poloviny května krásné dny.